Jedna, dva, tři, zkouška. Nazdar přátelé, já vás vítám u dalšího pokračování Quest for Glory 4 Shadows of Darkness. Tak a kdo si pamatuje, tak naposled jsme byli v tom hradu a já si schválně asi podívám na nějakou mapu, tady mám jednu mapu, ale ještě potřebuju Quest for Glory 4 Castle Map, aby jsem se v tom alespoň trošičku vyznal, tady je Castle Borgo. Tak, tak to tu nechám a nahraju si předchozí pozici. Jo, protože já jsem tady u nějakého toho sejfu, schválně si tady někde najdu. Tanya's room, empty room, essence room. Crypt passage, empty room, secret passage, dark master. No, tak vůbec nevím, kde jsem. Takže zkusíme jednoduše jít dál. Your eyes must have deceived you. For a moment there you could swear you saw... Jo, tady je ten duch. Takže tady je ten duch. A ten trezor jsme vypáčili nebo ne? Already taken everything of value. Jo, tak to jsme vypáčili. Tak máme tady teda někde místnost s duchem. Jak to, že tu není vidět místnost s duchem? Tak utrhni zámek. Šup. Potřeba se, když tebou duch prošel. Jiná duchová odpověď je hluboký vzdech, který ti rozklepává strachy kosti v těle. No, tak v tom případě jdeme dál. Je bílý jako prostěradlo. Možná, že je to duch nějakého úplného člověka, který zemřel, když pral své prádlo. No, jasně. Tak, pokračujeme dál. Jo, tady je otázka, jak tohleto funguje. Ta mapa je totiž taková... Pečlivě si naolejoval. Jukneme se. Tak, nic se v něm mohlo zranit. Otevři dveře. Tady jsem v té hale. Takže to je Great Hall, Empty Room. Takže já bych teoreticky mohl jít tady takhle tudy. Já to schválně uložím a uvidíme. Dáme tady... Neměl jsem náhodou pokračovat na Borgov 3 nebo tak. No, nevím. Já zkusím tady tudy teda. To by teoreticky mělo být, že vyjdu podle mapy. Ne. Hlavní dveře jsou pevně zamčené a zaklíněné. Tudy se ven bohužel nedostaneš. Dobře. Tak, já jsem teda říkal, tady jsme vlastně skončili minule, že jo? Tady jsme skončili, že tady byla ta místnost s nějakou tou truhlou. Ne. No já teda vůbec nemyslel správnou mapu. Je spousta velkých sudů nakupěných na hromadu. Několik menších nádob je vyrovnáno v polici, žádná z nich se nezdá být zvlášť v dobrém stavu. Jo, možná, že ta mapa vynechává tady tu bezpředmětnou lokaci. Trhni zámek. Tak, a tady jsme byli i minule, pokud si, nebo já jsem to možná potom hrál mimo kameru, možná teda. Každopádně tadyhle ta truhla mě zabila. Já zkusím
Ještě jednou. Jo, tady nemám vůbec na výběr. Tak pojď. Ten duch je drsnej. No, ten duch je moc drsnej. Já tady utíkám teda. Nahraju to. A zkusím se trošičku vyspat na ten souboj. Tak schválně, jestli bude možný spát tady. Dáme si sandwich. You eat it. No počkej, já jsem ho snědl, ale zdraví se mi nedoplnilo. Dobrý. V tom případě... uzdravovací elixír, kolik jich mám, ani nevím. That feels good. Hej, to zkusíme ještě jednou. Třeba budeme mít víc štěstí. Tak pojď. Hele, úplně na pohodu, jo? Nakonec démon zmizí pod silou tvého útoku. Jeho pouta s tímto světem se konečně přetrhla. Tak dobrý, ne? To uložím. Skříně zamčená. Hledej pasti. A to víš, že to jsou pastičky. Pasti, pasti, pastičky. Modrá. No vidíš. Paráda, tak co jsem našel. Malou lahvičku s nápisem hojení a 25 korun. No, super. Takže to se mi vyplatilo teda. To uložím. No a co teď? Oknem vidět ven přes hradní nádvoří. Těžký svícen. Po několika minutách, které strávíš a mizu tohoto kusu nábytku, si zjistil, že to je postel, dobře? Tuhle oblast protože nemáš na seznamu nejbezpečnějších míst pro spánek. No a co třeba tohle? Dobrý, takže jdu zpátky. A zkusíme jít do té Great Hall. Ty vole. Dobrý. Já musím furt trhat ty zámky. Tak, hele, tadyhle je R. Rodinný R Borgovů zaobírá dominantní místo ve výzdobě této místnosti, tak už tomu ve středověkých zámcích bývá. Já si tady namažu dvířka. Ale. A jdu si někam. Jako je to pěkný bodiště teda. To nemohu říct. Peering through the keyhole, you see. Tak, vypadá to bezpečně. Tak tam vlezu. No a tady jsem asi začínal, ne? Tak zkusíme. Všechny knihy jako by byly přilepené na místo. Ale jo. Se nějak je. Bookshelves off. Podle mě na hlubě klikám, ne? Ne? No tak.
Pokud je tutaj jiná chodba, bude klíčka vchodu na jiné místě pokoje. Co tohle? Natáhne se, abys dal svíčku zpět, je to imitace svíčky, když si ní pohneš, otevře se knihovna. No, vidíš to, hele. Takže dobře. Já teďkon půjdu teda pryč, kouknu ještě, jaký je čas. No, vidíš to. Dveře se neotevřou, zdá se, že jsou zavřeny kouzlem. Není vidět žádný zřejmý způsob, jak je otevřít. No tak to mám radost teda. Když si potřeš rukou se sochou hrůzného děnce, otevřou se dveře na schodiště. Rychle utečeš z příšerné krypty. No, vidíš, to byla náhodička. Tak, to byla dobrá náhodička, takže jsme se dostali pryč tady odsaď. A já to uložím, protože máme outdoor. Protože co teď vlastně my budeme dělat? My jsme chtěli jít za tou Ruselkou, takže já tady otevřu mapku, stránku s mapkou a teď teda půjdeme dolů. Doleva. Počkej, ještě tady, když jsme tady na té straně, tak ještě tu Ruselku přeskočíme. Já zkusím jít k cikánu. Protože toho cikána jsme vlastně osvobodili. Možná by bylo fajn udělat tohle. Tak, tady máme toho lešiho. The bush. The bush seems. Ale jak zdrhá. The bush. Ty grázle jeden. Ahojky. Tři a tři a tři devět, v slané vodě medvěd, švihni proutkem z keře, řekni, kdo je v jezeře. No, to je jako všechno? No, tak super, dobře. Pokračuju. Takže doprava. A teď párkrát nahoru. Jednou nahoru. Po druhý nahoru. Po třetí nahoru. A doprava. Tady by měly být gypsy. No tak ještě asi vodu nahoru teda. Ale. Takový vlci. Oj, jaké má ostré zuby, tihle vlci jsou větší a naštvanější než ti, které jsi viděl kdykoliv předtím. Odpovědí ti jen temné zavrčení. Vlf naštvaně vrčí v odpověď. A já to uložím. Jako... třeba před. Zkusím jí dál. Jeden z vlků zlobně zavrčí, máš najednou neodbyt pocit, že zde nejsi vítán. Musíš si toho vlka a pravděpodobně přijdeš o ruku.
it doesn't. No. It doesn't. It doesn't. Zkusíme samozřejmě kameny. Lidé, kteří bydlí v skleněných domech, nemohou vrhat kameny. Nechceš rozlobit vlky. Jak se vám udělat? Cikáni většinou používají koně, ani náhodou nenutíš vůz se pohnout. A když půjdu takhle zpátky a znova sem. No. Co bych tak mohl použít? That didn't do any. Nenapadá mě nic. The huge fire. Obrovské ohniště může hřet oheň, kdykoliv dlouho. Verdant bush. Jeden z bukul zrovně zavrčí. Touch this wolf. That. The gypsies generally use horses. Just walk on. No, tak já nevím. Ale kouknu. Cikán. Tak, tady jsem ho. Cikán byl vroužen, získáš jen přítel. Můžeš k ním teď chodit a nechat si vykladat budoucnost. No, tak tady jsme asi špatně, protože nevím, jak se tam dostat. Ani v návodu to nepíšou. Takže jdeme za tou Ruselkou. Takže tu máme Babu Jagu. Máte přes celou mapu. Přes úplně celou mapu. Nezájem. Ale souboj. Proti dráčkovi, jo. Tak zdrháme. Jsem v bažině. Když se vrátím, bude tam? Nebude. Jsem to vzal trošku brzo. Tady musím doleva. Tady dolů. Tak super. Hi again. I'd hope you come back. Se vrátíš. Jsem tu tak sama. Raději bychom se neměli dotýkat. Přestala bych ti jen smrt, ale já ti nechci ublížit. Bez ke mně milý. Tak. Rusalka. Mermaid? What do I know of you? Do realize I'm undead. Poznal jsi, že jsem nemrtvá, ne? Nevypadá tady, jako bych tu žila. No, jak zjistím, jak tam mám to jméno? Hrobka. Říkám tomu sice hrobka, ale vypadá to spíš jako pilíř. Cítí magii a velmi chladný, dokonce i pro mě. Snažila jsem se být od toho co nejdál, děsivé. Chtivé ruce se pokusí kohokoliv chutit a stáhnu na čálo. No, tak tu jsme taky špatně.
Och jo, tak to je blbý. Tak co teď? Tak zkusíme jít asi do města teda. A tam se zkusím... Tam se zkusím porozprávit s někým. Možná trošku potrénuju. A pak zkusíme jít spát. Musíme ještě doktora. Tak co pak nám řekne? Dokázal jsem to, svět jen tak nezapomene na geniální přínos vědy doktora Crania. Experiment byl úspěšný, podívej na Františkejna. No, není nádherná, už teď se nemůžu dočkat dalších fantastických experimentů, které si budu provádět. Opravdu pěkná Františkejnka, že ano? Přesně, jak jsem ji plánoval. Pevně věřím, že má všechny předpoklady k tomu, aby se stala perfektním laboratorním asistentem. No není nádherná. Moje Frankensteinka, plně funkční ve všech směrech. Vlastně, jak tak nad tím přemýšlím, byl jsem možná i mohl... To je prase. Tady budu s Františkinkou v brzkém hrádě bohužel nemohu nikomu odhalit. Svět na takové radikální věci ještě není dostatečně připraven, pojmy jako nekrofilie jsou známy. A navíc nechci, aby si někdo jim přepisoval na své konto vynálezy a vědecké teze, které dospějí mimo to Františkinka je ještě pořád trochu stydlivá. Tak. Hojivé lekvary. Lek proti jedu. Tak, dobrý. Je tu ještě něco? Není tu nic zajímavého, takže jsme si jenom došli tady pro ty... No, já jsem si chtěl s tou Frankensteinkou promluvit. Dobře, aspoň jsme získali ty lahvičky. Pokud mě po několika příštích dnů nebudeš moci zasvěnout, nedělej si starosti. Spolu s Františkem budeme totiž podnoření do velmi závažného, vyčerpávajícího vědeckého procesu. Takže možná teď už tam nebude moc chodit. Tak já si jdu trošku zatrénovat. Weight might strain your. Your legs are. Dobrý. Zkontroluju staty. No, pěkně, pěkně mi to jde. Jdeme dál. A asi do hospody, kde se zkusím vyspat. Jestli to půjde. A koupit si možná nějaký sendviče ještě. Ale starosta, nebezpečí pod podlaku je zažehnáno. Protože si našel a zachránil Igora, propustil jsem cikánského vězni. Zdá se, že to nakonec nebyl podlak. Všechny ty strachy rolníků byly o ničem. A to jsme si ale už říkali, ne?
Cikán se ve skutku vrátil zpět ke svým lidem. I will be able to get a re- the pip. There is a rumor that perhaps když jsem se tě snažil přijít, abys nejdřív odešel z Mordaje, možná si dobrý takový hrdina, jak jsi říkal, ale víš, že jsou pomluvy, nemůžeš vždycky věřit tomu, co slyšíš. Tak možná, že teď se k tomu cikánovi už dostaneme. Mám to zkusit ještě tam dojít? Tak co pak mi poví za moudro? Předpokládám, že jsi slyšel, že ten cigán Igor nezabil. Dmitrij toho cigána osvobodil. Z toho nic dobrého nebude. Pamatuj si moje slova. Ten cigán byl jistě vlkodlak. Tak, drby. Cikáni. Dobře, cikán tedy možná nesežral hrobaře, ale to pořád nevysvětluje, proč se motal kolem města. Ten vlkodlak nás všechny sní. Říká se, že jsi zachránil hrobař zaživa pohřbení ve svém vlastním hrobě. To je příšerná myšlenka. Kdo ví, co by s ním bylo, kdyby ho neobjevil. Když jsi tu bývali velmi aktivní klub dobrodruhů, ale teď už je dlouho prázdný a zamčený. Dr. Cranium je velice podivný člověk. Nikdo neví, co se odehrává v zadní místnosti jeho domu, který znal Igor. Jednoho nenástup, musíme Falčera všechno zničit. Dobře, zapamatuj tohle moje slovo. Dobře, koupíme si zboží. 58 korun, no. Koupíme toho klidně víc. Tak. Jak můj manžel říkal, ať je vítr, ať je mráz, ty zákazník si náš. Tak. A tady jsem říkal, že musím zaklepat, že jo? Ne se tam hned vrhnout. A voice from behind. Jednou v noci ke mně přišel vampír a řekl, celý týden jsem si nekousl. A pak mě kousl. Dobrý. Real heroes don't need... Noční čapky. Kuře řve, jak je zvedneš a zmáčkneš. Teď se o ně budeš muset starat. Zřejmě ji utíráš správně. Rbady. Tak výborně, máme kuře. Skříte. Je mi smutno za ti. O, tak smutno. Nemůžu jít babu, nemůžu říkat vtipy. A jména to mám v ruci, jmíte šeška, blablabla. Jako to kuře, to jsem potřeboval, to vím. Ale... Kuře váží dva kvadraky, je to tradiční kuře zásoba pro komedianty všude. Before you get away, what did the world... How come you're so full of it, huh? Já bych tady ještě měl něco... Něco to? Tady taková nějaká ta... Ta panenka by tu měla být. Tak si odpočinem. Já si odpočinu, takže potřebuji energii. After some... A příště asi teda budeme provádět noční akci. Jsme už minule chtěli. A nějak to nevyšlo. After some rest. Tak, teď se teda cítím odpočatě, to je dobře. No. Tak já to uložím. Pokračování. A tady tu skříň jsem chtěl vypáčit. Akorát tady s tím hostinským to asi nepůjde. Zase jsi měl problémy s vyhláškováním toho zámku. Pak tě napadlo, co je špatně. Ten zámek vůbec nebyl zamčený.
Okamžiku, když si začal otvírat dveře, zjistil si, že to je pokoj hostinského. Bleskově dveře zase zavřeš, když si tě někdo všimnul. Začal se přibližovat ke skříni, ale postil si, že jsi pozorován, tak se na to radši vykašlal. No, to je pravda, no. Takže budu muset asi někdy počkat, až tady nebude týpek. Kdybych tady chvilku počkal. Jestli tady potom zmizí. Jestli taky by mohl někdy spát, ne? Tak. Já čeknu, kolik je. Tady takhle prostě chvilku budu čekat. Tak. Kdyby to už nemusel být, ne? No, je jich tam ještě víc. Takže Dmitry si myslí, že ten cikán Igora ve skutečnosti nezabil. Cože, vy jste to neslyšeli? Ten bláznivý hrobník spadl do hrobu a byl polapen náhrobním kamenem, který zrovna tesal. Naštěstí šel kolem cizinec dřív, než Igor zemřel hlady. Můžeme mít všichni rádi, že cizinec zachránil Igora. Málem jste upálili nevinného člověka. Pořád si myslím, že ten cikán je vlkodlak. Tak zkusíme. Ještě jednou. Ještě chvilinku. Ještě hodinu. Kdyby tam už nikdo být nemusel, ne? Co? Furt tam jsou. Jak tu budou dlouho? Zkusím ještě jednou. Ještě dvě hoďky si dáme, jo? Zajímavý je, že furt chce spát. Jsi vyčerpán nedostatkem spánku. Si dělaj srandu. Vyčerpán nedostatkem spánku. Tak co budu tady? Ale teď tu nikdo není. You have the feeling you are... Že mě někdo sleduje. Hele! Výborně. Toho jsem tu právě čekal. Jdem si pokecat. Zeptej se, kde přebývá. Hostinec je, kde žiju. Jsem domovoj, hostince štěstí nosím. Ale jak ty věci vypadají, více štěstí se mění neštěstí. Věci v hostinci nedobré, lidi nechodí, hostinský a jeho žena nešťastný, Mordavě je smutné místo, ani domovy nemůže pomoct tady, tu ze mnoho černé magie. Moc mluvíme, budu mluvit o jiných věcech. Domovoj jsem já, domovoj se jmenuji, domovoj dává pozor na ta a ta místa, já chráním hostinec, co to dělá. Velcí lidé neuvidí domovoje, ty cizinčeho ale vidíš, jsi možná hrdina, možná ne. Tobě se asi ukážu, to můžu, mluvit s tebou budu. Možná dobré věci pro lidi budeš dělat, možná dobré věci pro domovoje také přineseš. Někdy brzy jedné z nocí příštích znovu si opět promluvíme. Domovoj přinese štěstí, domovoj ti dá domov, domovoj pomůže, když domovoj pomůžeš ty. Teď tu místo zlé, několik let vzadu bylo tady místo dobré, ale teď se moc kazí hodně špatných věcí okolo. Vidíš, že sám. No já měl takový dojem, že mě má říct, tady boty. Zkusím ještě jednou. Ale tady mám tu panu. Otevřel si skříňku a viděl nádhernou panenku. Opatrně si ji vzal a dal do svého batohu. Super. Tak a teď teda máme tu noc.
Takže já bych mohl. Dáme si pokračování. Zkusíme ještě odejít a znova přijít. Ale myslím si, že to pro dnešek stačí. A já se asi podívám na příště do návodu, jak osvobodit tu rusalku. Protože to její jméno asi známe, ale možná jsme na špatném místě. Tu panenku mimochodem budeme potřebovat potom v tom hradě. Jo, takže domovoj už je pryč, takže to znamená, že my budeme taky pryč. Přátelé, děkuji za sledování, díky, že jste koukali a mějte se pěkně zase příště. Tak čau.